říkal, protože tím, jak jsme tři poměrně jako hodně duševně asi zpřízněné, ale stejně v určitém směru jsme zase naopak každá trošku jinde, zejména v tom směru fotografickém. Tak já bych asi první dala slovo Janíky Skořepový, která vlastně... Daňkový Skořepový, to je strašná móda tadyhle ty jako většiny. Takže poprosím Janíku Daňkovou Skořepovou, aby promluvila jako první, protože ona má takový ten hodně niterný a interní vlastně nejbližší svět, který má okolo sebe. Tak bych poprosila Irenu Bucharovou, aby promluvila, protože ona má zase právě takový ten svět, který je poměrně daleko, pro mě třeba je to hodně daleko. No a já už mám pak řeknu, tak něco nakonec, jakože to už vlastně nebude moc zajímavé. Všechny. Dneska srdečně vítám a těm svým fotografiím. Já jsem dřív hodně cestovala, což teďkom s dětma je trošku jinačí a na to tvoření nemám tolik času, tak na sebe prozradím. A tak jsem začala fotit ten svět, jak říká ten blízký, ten svět rodiny a těch svých dětí a prostě to, co teď končí. Tak asi to stačí. Tak já vás taky přivítám. Já to mám přesně naopak, než to má Janinka. Já jsem měla chvíli takovou pauzu v cestování, takže pak nastoupily abstinenční příznaky a musela jsem vyrazit zase do Indie. Vlastně to bylo 10. výročí. A tentokrát jsme jeli na jih do státu Tamil Nadu a téma bylo hlavně poutníci, protože Indové mají v sobě ve své nátuře, mají prostě to poutnictví, víru a sledování veškerých předepsaných věcí, které se jich týkají, mají v sobě hodně moc zakořeněný, takže to funguje jako svoji zásadní povinnost. No a my jsme se samozřejmě do cestáv dívali, pozorovali, hodně dělili a snažili pochopit. Když budete mít nějaké dotazy, zeptejte se, co jim povím, a jinak tomu asi nebudu nic víc říkat. No a protože mezi tou dálkou a tou úplně intimní blízkostí by asi možná něco jako mělo být, tak tentokrát to připadlo na mě, protože já nejsem žádný úplně velký experimentátor. Takže když cestovat, tak ano, ale nejradši počekat, abych se vlastně v podstatě asi vždycky mohla vrátit do té své postele. Když to řeknu takhle zjednodušeně, myslím si, že nejsem úplně zbožizená. Někdy na těch fotkách asi to může na vás působit, že některé ty fotky jsou takový smutný a depresivní. Je to o tom, že já se někdy opravdu cítím být taková, jak uvidíte, na kusy, takže možná proto, ale snad vám to neskazí úplně nějakým způsobem vnímání téhleté výstavy a vůbec večer. Takže děkujeme. Thank you.